běh, takže asi se stěhuje odsud, asi, nevím. Nejspíš to tak bude, že se stěhuje odsud. Nebo jak by to bylo. Tady jo. Tady je ty krabice. To musíme přesunout tam nebo kam. Nahoru. So funny. Jdem na kolotoč, byli tam je. Točím se. Točí se vám hlava. Mně ne. Nebo něco takového. Já to si jim vážím, tak sednu si. Pizzu chci, dejte mi pizzu, ale hovno mi daj. Chci pizzu. Jak to vezmu? Čuráci, jak to vezmu? Já mám to, díky. Mňam. A ne, já si to nechám, až nebudu mít životy vlastně. Teď když to s ním, tak budu mít stejně životů. Ale když se mi třeba ubere 5 životů, tak to pak s ním a budu mě mít zpátky. Což se vyplatí víc než takhle, nepřidá mi to ani jeden život. Takže se počkám a nebudu to teď jíst. No. Jo, můžu jít ven. Jo, teď jdem do Billy Storeu a tam je Billy, hodně Billy, jo. Jsou hodně moudrý, Billy, červený killer, zabiják, lomeno, který vás zabije, nevím. A jedno jsem šel takhle. Já tady půjdu k němu. Ještě to bude hodně celou dobu mě, že já jsem byl u toho. Já se radši schovám, ono to určitě z toho půjde ven a bude nás to hodnit. Je to ožije nebo něco. Watch ono říkat. Blue, když se mohl vybrat, tak modrýho. Nidorici, on se fakt probudí a bude nás honit. Ten čurák nás bude chtít zabít. Proč nás chce jít z Billy zabít? Když Billy je milionový, možná bych chtěl zabít Robloxe, že ho několikrát to inscenili. Myslím, že několikrát a pak ho vrátili. Takže nevím. Já jsem ho neměl odbugovávat. On byl bugnutý. On ho odbugnul. Asi. Nejspíš, to vypadá. Ty vole, já můžu chodit. Ty vole. To je prokletý. Jak jsem se dostal. To je dobrý. To je asi nějaký bug. Ale on hacky zaplý. To ani moc to nepoužívám, ale vy když si stáhnete HP mody, tak můžete chodit přes stěny a lítat občas, jakoby. Pokud byste chtěli, napište do komentářů, že chcete tutoriál na HP mod a dáte tady 128 lajků, nebo 69 lajků, když dáte, tak udělám tutoriál, napište si tutoriál na lítání HP mod. Tak já mám tu pizzu,
Když jsem měl pizzu, ne. A já jsem jí pak jako vysněl do tak asi z Warning. půlka, ale... A Toxic co gas jako is coming. čuráci, já jsem umřel. To jdi do Rici, já už to nebudu hrát. Jdi do Rici.